A já vás vítám u dalšího videa a dneska si zahrajeme zase po delší době Gartic Phone a jsem tady společně s Ríšou a se Samkem. Ahoj. Ríšo. Ano. Nechceš pozdravit diváky? Co povedal? Fakt? Ale čo? Au. Pokud nevíte, co je Gartic Phone, někdo to vysvětlete, prosím? Jeden kreslí, druhý háda. Je to ve slovenštině, takže pro mě to bude super. No fakt. Neviem, čo ma to napadlo, ale... Nevím. Úplně random, taky jsem napsal. Co? Dobře. Ach jo. Počkej. Já nevím, jak vypadá ten strom, na kterém jsou, no tak. No to je jedno. Tu prezrádzáš. Chtěl jsem říct slunce. Jakoby chodím na uměleckou, ale z tohohle se neberte příklad, prosím. Ale z tohto se příklad neberte. Ja sa to snažím nakresliť nejako profesionálne. Keďže toto musí byť identické. Posnažím sa, aby to vyzeralo čo najviac identické. Môžem hádať od koho to je, keďže to je písané v češtine. Podle mě tě někdo trolí, jenom chce, aby si myslel, že jsem to dělal já. Fashion. Jo, bude to mít přesně takovouhle barvu, yes. Nevím, jak ich mám nakreslit. Ježiš, on už není čas? Aha. Já se tady dávám záležet prostě. A to snad ne? Tomu vera, jestli na tom tak záležet. No tak ano, tak hotovo, asi já nestíhám víc. Ach, To šo je? co to je? Co to kurva? Co to je? Ty vole. Jak mám tohle popsat? Co mám k tomu říct? Ty vole, já nevím. Co to kurva je? Ty vole. Co to je kurva, co? Fakt nevím. Já fakt nevím, jak je. To má zajímá. Ej. To jsem kreslil já. Řekněte mi prosím někdo, co je uj. Ujo. Ujo. A to jak může být žena, tak tady hytě s dvěmi vlasami. Já nevím, mě to tak přišlo tak situace, jak se tváří, tak jako se snaží zapůsobit, já jsem pak nevěděl, co jinýho k tomu mám napsat. Žena balí, ty kluka. Zabaluje do papíru. Dobre. Savku spadl na sněhu. Proč já? Ale pozri sa, jak si ťa nakreslil. Gigačet, kámo, úplne, 1:1. 1:1 som ťa nakreslil, bráško. 1:1, brácho, jak tvoje storky na Instagrame, brácho, presne 1:1. 1:1, nehovor, že nie. Banán na strome. Tyho, Picasso, ty čo? Prečo růžový? Tak? Nie. To nemá být nic nevhodné. No však není, jenom jsem změnil barvu, co na to vidíš nevhodně. Prečo? Prečo rúžovú? Kedy si viděl růžový banán? Červené banány som videl, ale rúžové? Že růžová je super. Jo, rúžová je farba mužu. Přesně tak. Ideme ďalej. Ježiš, už zase.
Napsal jsem první, co mě napadlo. To, já bych mohl začít třeba od dalšího kola se pokusit slovensky. To psát. Byla sranda. To čo je? Ježiši. Jak mám toto nakreslit? Ach jo. No tak jo. No tak to není vůbec rovný, no tak. To bude zaujímavé kolo. No to teda. To hej. Dobre. Hlavne, jak toto ja mám nakresliť do pekla? Koľko máme času? Ešte asi dosť času. Půlku. Vidíš to, když tak vpravo nahoře. Zajímavé. Ježiš. Mare, jaký biceps mu robím, ty kokšo? Já to nestíhám. Konečne nejaká Plzeň. No, tak toto neviem, jak ja mám stihnúť nakresliť. Musím dať asi viacej času, čo? No, jo, to rozhodně. No, je hrozně málo. Stihnu obrvit. Sakra. To čo je? A to čo je? Co to je? Asi... neviem. Nie, počkaj. Nevím. Pokusil jsem se to napsat na půl slovensky trošku. Ale podle mě to stejně poznáte, takže. Dobre, ideme na to. Charlie ako zobrazu s názvom Vreskot. Názvom Vreskot. Ja som myslel takéto tu umelecké, vieš, ten Vreskot, čo je na tom moste. Nádherný obraz nazývaný Ríšalný sa s chlopatým papačným. Dobre, to je To bol Charlie. Ups. U mňa bude vedieť, že to je Charlie. Ríša beží po silnici a kamen mu vyrazí zub. Čo tam je to auto? A odkedy mám väčší zub, ideš papulu. Ty vole. Jak mám nakresliť ten vlak? Ríša nabízí pivo pri ceste z... Cože? Stála a plakala, Jezu Maria. Máš tam ešte pomalší čas, aby si vedel. Čo? Je čas urobiť, aby si urobil ten najlepší art na svete. OK. Máš tam ešte aj menší čas. Do toho. Dávaj všetko, čo to vieš za seba. Ja som to počítal ako Lidl. Ty vole. Jak je ticho. Soustředím se. Tak. Stála a plakala. V tomto kanále však sme točili oné, predsa, s webcotunok. Ale... Takže face reveal už máš. Neviem, jak mám nakresliť trúbku do pičo. Trúbku? Asi takto to nakreslím. Pochopíš, keď uvidíš.
Beyblade, let it rip. Charlie, pamätáš náš Beyblade film? Jo, mám ho doteď. Někde. Beyblade film? Mhm. Sypan. On byl dobrý Já až jsem na, asi až na ty herecký výkony. Charlie, to bylo před 5 rokmi. Cože? Mhm. Mal som Ne, 10, teraz mám 15. ne, Aha, ne. aha, Tak to je halus. tomu ver. Detaily. Ty koky. Ale to som najviac zvedavý. Mám hotovo. Počítaš, že to je ťažké. To čo je? Čo to je? To čo je? To čo je? Neviem. Rišo, máš modré oči? Nie. Ja mám zelené. Rišo není. Kto to môže byť? Co k tomu nedám říct? Ak má veľké čelo, veľké vlasy a je blond a má modré oči, tak je to Trump. Ok. Dobre. No daj. Chcem vidieť samové umelecké dielo. Ako Ja. prvé. Môj ty boh! My god! God! Oh my god, to si ukonal. Ty koky! Kámo, vyzerá jak gigachat verzia toho Roblox charakteru. Ukonám. Tam trúby nájde na ulici, co sa plazí po zombie. Ak má veľké áro. Aby plávali z trúbka. Z trúbku. To stal východňára na sekundu. Donald Tak ja Trump neviem, rozkazuje posunúť. ľuďom, aby plávali z trúbku, brácha, aby sa stal východňar. Ich bin Deutscher. Sprich Ale- nicht mit mir, Bro. Ichen, bichen, duchen, lachen, dachen, more, načo. Charlie vidí samou sixpack a začne jesť. 7.700.000 to. Charlie Altenburger to samko sixpack. Joj. Jak ty vieš, že to je Nádherný. sixpack? Ja to budem spievať celý čas sám. Jezu, Jezu, Mária. Neptejte se. Opravdu, opravdu. Ach jo. To čo môže? Čo je ty za dých berúci smiech? To čo je? A to ja neviem po nemecky, more, jaké šváchen, machen, prezident Herli. Co? Schreit auf Einland. Schreit auf Einland. Ježiš, to bude cenzur. Ja neviem. Že ma Charlie musí dokresliť. More, kto tam žužle mikrofón, ty kokšo? Samko. More. Ja viem, že si hladný, ale sa mikrofón nemusíš. Jezus. To co je zas? Jak to má zelené vlasy? Cože? Tak to má To bol zelené... Fortnite. Charlie. No. No nehovor.
To už jsem nebyl já, ale. Fortnite. Ale už. Tvoje nový beef prostě, Fortnite. Ty vole. Já jsem ti tam naschvál to, že? A do ryti. Abych do pajci šašnu. Ježiš. Dievče tlačí kláda na bežiaceho ríšu a ten spadne. Žíš! A ten spadne do kanálu. To je kanál! Ty vole. Tak je to i stan, že? Co to je? Vybral jsem blond. Označte Alex. Tak, tak. Na to som zvedavý. To je dobré. Tomu ver. To je sponzor dnešného videa, či čo? OK, Charlie. Chápem. Čo je Ježiška? Proč? Vygoogle si to. Hotovo. Hotování na svět. Ten Gangnam Style. Jak mám nakreslit? Sakra. Dobře, v pořádku. OK. Opravdu. Umřel. Dobře, ľudé, jak ste na tom? Čekám na tebe. Ja som to ja mám hotové. To čo je? To čo je? Co to je? Proč Fortnite? OK. Dobře, jste ready? Dělej, hostiteli. Ready. Charlie X Fortnite podcast kola. Jsem zelenější. Fortnite kola. Jsem zelenější. Tohle je golden. A proč tam je to hovno?
A čo je Žežicha? Já nevím. Je to prostě, šlo o to tam je nejvíc hře. Ty vole. Rise of Kingdoms. Už jsem tu. Vítaj. To je master toto. Má 200 milionů power. Že nie sa nedaží zoomnúť na samej, tak z toho pavo modlí sa. Ne, to ako sú tie reklamy, že do typka sa zamilovala žena, lebo on má že 200 milión power, on je v Rise of Kingdoms. No já jsem to pochopil. Já jsem chcel, aby si nakreslil Ríša. Tak sme napísali Risha of Kingdom. Kečo, zmeni si práve profilovú fotku na Discorde. Však dal som tam svoju fotku. Vidím. Čo, prosím? Charlie, ja nerozumiem po česky. Čo je Žežicha? Tentokrát jsem ji tam nedal, tak to bylo líče. To bude moje. Žežicha. Skús to vyhľadať. Oni si oblíbili Řeřichu, ach jo. Ale ja nemám toho Ž. A to je rastlina, to je one, taká tá, ktorá ti rastie. Aha, Sú vidím. bylinky. Lepidium je obsáhlý rod rostlinských čeledí. Jo. Krukovitý. Ok. A toto nedáva zmysel! To co je? Samoa Žíža běží na záchodech a padají z čínské zdi do kapru. Kurva. Já nevím. Prostě to vykresli. Nevíš snad jak? Já nevím jak. To nechápu proč. To je tak jednoduchý přece. Jo jo. Už robím to istú chybu a sama vydám hnedé vlasy. Jak vyzerá čínská zeď? To vygoogli, já nevím. Ja, to je handten. Samo musí byť ten svalnatejší. Yes, sir. OK. Co tak? Co to je? Ja nevím, bude zase Ford. Ujo, hajo. Cože? Ale nevím. Charlie vs.
Dobre, ideme na to. Hořčice, jak se to na... Vravím, to která jsem byl já. hoří, která říká, že řekl, což... Aha. Fortnite. Ty vole. Kde je ten kopr? To nevím. Ty sa ma naháňa Ríša v parku. Ja neviem, ako nakresli kopr, ty vole. Francúzsky ujo zastřelí Charlieho a sám se pustí. Ujo, hajajo. To je šílený. Charlie ve se Číňan. Fortnite je Ty klebo, šílené. ujo, hajajo. Tak ty, no to má vedieť, no že to je francouzský, to je velmi bonjour. Vy neoceňujete tu kitku, co tam je, ale v rohu a slunce. Tak jo, takže pokud se vám tady to video líbilo a chtěli byste další díl, dát like, odběr, můžete video sdílet, napište nám nějaký hezký komentář a kanály Google máte v popisku videa a my se na vás budeme těšit se příště, takže čau. Čau.